Exkluzivní gol z přímého kopu i proměněná penalta. Čazi mladší proti Kodani potvrdil, že se stává novým spartianským hrdinou. Sympatie fanoušků si získal i svým přístupem, chováním i bezprostředními oslavami titulu. O tom, jaký je, hovoří ve speciálním videu bývalý letenský záložník a nyní asistent Bčka Lukáš Vácha. Já mu říkám Razor, já jsem mu dal přezdívku s naším videoanalytikem v B týmu, mu říkám Razor, břitva, protože on je břitva. A vlastně to splňuje v každý jeden moment, ne na tréninku, ale v každý jeden moment i na hřišti. Je vlastně ochotnej na tom hřišti v uvozovkách umřít, jo, když to řeknu na dnešině. Strčí všude hlavu, strčí všude nohu, nevypustí žádný souboj, je velmi technicky vybavený. Dokáže vníst do toho týmu takový ten klid. Má jednu skvělou vlastnost a to je skvělej chlap a skvělej člověk. Dokáže si povídat o věcech, o spoustě, mluví třema jazykama. Když se člověk koukne na trošku jeho historie, jeho background, tak hrál vždycky jako za Albánii, za nároďák, těžký zápasy v Ajáču, když se postupovalo. Jo, je to ten, který ho chcete mít na hřišti, když o něco jde. A on to splňuje. Což jsi říkal na to, jak prožíval oslavy? Jo, geniální. Jo, jsou fotky z benzínky, kdy stojí za policajtem a klasický Albánec sahá po zbraně. Ne, teď si samozřejmě dělám srandu, zechču to, ale chtěl jsem mu říct o zbraně, měli tam brejle, povídal si tam s mladýma hráčema, dělal interview v barech, kam se půjde. A to, já si myslím, že tohle jenom ukazuje to, jak jsou ty cizinci a jak jsou vtažený do té atmosféry toho klubu a jakým způsobem oni mezi sebou ty kluci jako fungují a jak se respektují.